Ahoj, jmenuji se Martina Ulmanová a konečně jsem našla odvahu natočit tohle video, ve kterém bych vám ráda představila osobně svůj projekt 3 světy, který jsem uvedla v život zhruba před 1 měsícem. Co se týče mě, bydlím v Táboře, jsem právník a jsem mamkou hlavně 13leté dcerky, kterou vychovávám sama. Zhruba před rokem do našeho života výrazným způsobem zasáhla nemoc dcery. Jedná se o mentální anorexii, která si vyžádala zhruba 5měsíční hospitalizaci dcerky, nejprve v nemocnici v Českých Budějovicích, později v dětské psychiatrické nemocnici v Opařanech. Právě tato zhruba roční zkušenost mě přivedla na myšlenku založit projekt 3 světy, jehož hlavním smyslem je pomoc a podpora dětem, které trpí duševním onemocněním. Takovou základní vizí tohoto projektu je právě propojení 3 světů, z nichž první představují nemocné děti s psychickými problémy a jejich rodiny, jejich blízké okolí. Druhý svět pak představuje nemocnice, zařízení, léčebny, ve kterých se tyto děti léčí a ještě pro řadu lidí něčím neznámým, tajemným, možná až trošku mystickým. A třetí svět pak představuje svět veřejnosti, to znamená svět otevřený a svět, který výrazným způsobem může ovlivnit, a to svojí podporou, porozuměním, ale i finančními příspěvky, ty první 2 zmíněné světy. Jenom pro představu, dětská psychiatrie patří v České republice k nejméně financovaným odvětvím medicíny. Přičemž dětí, které trpí různými psychickými poruchami, jako je například sebepoškozování, poruchy příjmu potravy, deprese, úzkosti, pokusy o sebevraždy, neustále přibývá. Nedostatek je také dětských psychiatrů, kdy čekací doby na různé konzultace, vyšetření jsou opravdu tristní a znemožňují tak řádnou léčbu pro nemocné děti, protože i zde je včasný zásah poměrně zásadní. A jaké jsou hlavní cíle tohoto projektu? Ty cíle jsou 3. První z cílů je snaha o změnu pohledu veřejnosti na psychické nemoci dětí. A to tak, že by byly vnímány na stejné úrovni jako nemoci fyzické. Psychické nemoci mají tu nevýhodu, že nejsou vidět a jsou opředeny řadou předsudků, stigmat, řadou nesprávných informací a mnozí lidé je vnímají do určité míry jen jako slabosti těch nemocných lidí, případně jen jako důsledek špatné výchovy a podobně. Tohle je to, co bych ráda zmínila a k čemu jsem vlastně i založila jednak webové stránky www.3světy.cz, dále svůj instagramový profil, který najdete na @3světy a taktéž facebookový profil se stejným názvem také 3 světy. Dále na těchto webových stránkách jsou již nyní k dispozici 2 e-booky týkající se problematiky poruch příjmu potravy, kdy první se touto problematikou zabývá spíše z pozice rodičů. Druhý e-book má podnázev Proč o tom mluvit a je to spíše taková prezentace, která bude sloužit též jako podklad pro besedy na základních a středních školách, které v nejbližší době chystám. Oba e-booky jsou zdarma
volně ke stažení právě na webových stránkách www.3světy.cz, takže si je klidně stáhněte. Myslím, že vám přinesou řadu informací týkající se právě poruch příjmu potravy. Druhým z cílů, který bych ráda naplnila v rámci tohoto projektu, je i podpora rodin a blízkých nemocných dětí. A to z toho důvodu, že psychická nemoc dítěte je opravdu výrazným zásahem pro celou rodinu. V této souvislosti jsem založila facebookovou skupinu zase pod názvem 3 světy, kde se věnuji právě tomuto tématu a bylo by fajn, kdyby se tato skupina rozrostla, mohlo se v ní diskutovat o těchto problémech. Skupina je veřejná, může do ní přispívat v podstatě kdokoliv, pokud se to bude týkat tématu. A zase je to jeden z důvodů, proč bych chtěla podporovat i rodiny nemocných dětí, je skutečnost toho vědomí, že v tom nejste sami. Protože mít psychicky nemocné dítě je náročné a sdílet vlastně tuto zkušenost i s lidmi, jimž si prošli vlastně podobným, je i pro samotný průběh léčby, pro samotné zvládnutí celé situace docela stěžejní. Pokud jde o třetí cíl tohoto projektu, ten je trochu závislý od toho, jestli se podaří vybrat alespoň nějaká částka finanční už v této fázi. Neboť bych ráda založila otevřený, silný a transparentní nadační fond, jehož nejdůležitějším posláním by byla podpora zařízení, v nichž se nemocné děti léčí. To znamená podpora nemocnic, léčeben. A to právě z důvodu jejich podfinancovanosti. To prostředí, v němž se děti léčí, je nesmírně důležité, protože děti zde tráví i několik měsíců. Jo, ta léčba je velmi dlouhá a právě pozitivní prostředí jí velmi napomáhá. Faktická situace je u nás trošku jiná, a to z toho důvodu, že je katastrofický nedostatek lůžek, což způsobuje jednak to, že třeba na pokoji je 5-6 dětí, nebo že jsou opět velmi dlouhé čekací doby na to, aby vás vůbec do léčebny přijali. Takže z tohoto důvodu bych se ráda věnovala této problematice a léčebny v tomto směru podpořila. Katastrofický je pak i nedostatek dětských psychiatrů, personálu, dětských sester v léčebnách, stejně tak i nedostatek potřebného vybavení pro léčbu těchto nemocných dětí, které je tolik nutné právě například k terapeutickým účinkům léčby. V současné době jsem pro podporu tohoto projektu založila komerční sbírku na stránkách donio.cz pod názvem 3 světy, kde můžete tento projekt podpořit jakoukoliv částkou. Vážím si i té úplně minimální podpory. Plánu mám hodně. Více informací o tomto projektu se dozvíte na uvedených webových stránkách, ale hlavně na Instagramu a Facebooku, kde v podstatě skoro každý den přidávám příspěvky související s touto problematikou. Takže to je asi vše, co jsem takhle na úvod chtěla říci.
Pokud se vám můj projekt líbí, budu ráda, jak už jsem říkala, za každou pomoc. Na stránkách jsou uvedeny kontakty na mě. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, jakékoliv nápady, jsem otevřena všemu v tomto směru a ráda i pomůžu v případě nějakých osobních konzultací a podobně. Mějte se moc hezky a děkuji za pozornost.